kamera jde. Já Tyko? Nevím. Akce! Akce! Už táhni, vole. Nechceš říct něco do kamery? Ježek v kleci. Další! Viděl jsi to? Něco se stalo ze světlem, no. To je jedno jsem. Dolů, Karle, všichni dolů. Něco se stalo ze světlem, je tam v rány dnes večer po večeří mezi šípami. Bude to v skutku vydatná večeře. Další! Mně se nelíbí, jak je nesvícenej ten obličej. To je jedno, pojďte další. Tak Michale! Šup! Já nechci nic říct. Já udělám nějakou scénku s tebou. Před kamerou. Teď. Jako... Damu ples, teda damu. Damu ples. Pič. Dobrý, kolik. Stop. Chceš jen do dvakrát? To je Natálie Port. A ostatní ticho, prosím.